Děkuji. Já to zapnu asi, ne? Já zapněte, Má bez programu. jo. Jo, no, žádný Já doufám, problém. že budeš hosty. A taky. Jestli bude vole host Fox, tak určitě tam ten program dá, vole, sráč. Hrozná mrtka, vole. Kam půjdeš? Já nevím, neuděláme to společnou bázi. Já bych udělal elektru. Nevím, nějakou větší. Tam na ostrov. No. Můžeme, no. Jo, jsem host. Yes, my lord. Kde jsi ty? Off I go Jedenej. then. No. Kam Alright. půjdem? Jdeme na ten ostrov? Jo. A nebo půjdem, nebo můžeme jít sem nahoru. Tak někam běž. Počkej, vydrž, vydrž. Righto. Yes, my lord. Kde Righto. Must be slaughtered. Yes, my lord. je? Rychle. Běž, Miku, stojíš na místě. A vím, co se kam. Tak kam jdem? A vím, běž někam. Ale to znáš líp určitě. No, to nevím. Po dobu máš nahráno daleko víc ty. Nezapomeň si dát Undeny. Já jsem Jo. studoval v observerech radši. Jo. Tak půjdem sám. Jo, Ty spodní. Tak kácej ty, když tak se tam schováme. Nebo kam jsi šel? No, tady jsem. Jo, tak běž tam. Jo, počkej. No, kácej. A když tak se tam schováš, ty. Budeš Tam stavět se farmy, já ti schovám. pošlu prachy a když tak se tam schováš. Tam se schovám. No, aby to vypadalo jako, že je tam jenom jeden. Rozumíš? Běž, já budu vepředu, pošlu ti prachy a ty se tam schovej. Ona Tam mi, se běž stavět schovám. farmy. Tam se schovám, nebo co Běž dál do té báze. A takhle. No, to jsem právě stavět neměl, to je jedno. A teď postavíš volku, jo. Ty jsi mě nepochopil. Ne, nepochopil. Já jsem to myslel tak, aby to vypadalo, když by přiběh náhodou, aby to vypadalo, že je tady jenom jeden. A takhle. Tak tady udělám aspoň bludiště, když tak. A to Už je tady grunt. To je fajn, no. To bouráš, no. No, tak to si tam dělá. Co jsem ti poslal všechny prachy. Our allies' town is under siege. Won't work. Off I go then. Yes, my lord. As I suspected. Kdo lívnu? Pepa. Tam jdeš znovu, jo? Jo. Kurva, on byl tady, aha. Jsem ho neviděl. Já tam jdu znovu stejně. Já ho vyženu totiž aj zla vole. A to umím tohle. Kurva, on je tam další. Bacha, Miko. Ale ty to vidíš. Jo, no. A to je on? Já nevím. Jo. Job's done, job's done, yes my lord, job's done. Alright. Right. Yes my lord. Off I go then. Za tebou, jo? No. Pošlu asi prachy. No. Yes my lord. What is it? Job's done. Yes my lord. Off I go then. Tam ten grunt nebo není? To asi ne. Když já sup, tak viď. Já jsem měl schovat líp jakoby někam do zádi, když mu to jedno. Au, bacha už jde zase.
To je na piču tohle. Je no. Ty to stavíš hodně vepředu, takže tam on hned vleze. By to chtěl jakoby za těma stromama, co tam bude. No my se nemá někde buildra, když už. No to jsi to neposlal tomu pravýmu. Musím poslat Turbovi. Turbovi, jo. Kurva, oni dělají miny. Miny? Mají miny. Ta mina je nekonečná, na pak. No, prostě ji tam položí, dokud na ní někdo našlápne. A potom... Potom zmizí, nebo ne? Ne, ta tam zůstane prostě. Jo, ta zmizí, jakmile ji na ní šlápne. No. A je to... To piči! Jestli se to vyplatí vůbec, co mi nejdělá. To je píči, vole, ten turbo to taky neumí, vole, já mu sendoval prachy. Neumí? Ne. Na něj podívej, co dělá. No. Ano. Yes, my lord. Off I go then. Yes, my lord. A žlutej Afrika. No. Ježiš, kolik vlků tady je? To budu taky javkovat, to nemám už cenu. Ne, ne. Do píči! Tam běžel ten kretén. Běžel úplně jenom. Jo, ha, ona tam je výstupek. Proč to poslali modrýmu? Já nevím, ten modrý je debu. Jsem tam za ním běžel. Ne, tohle je pičovna. I když, s těma Hollywork, tohle ta verka, to nemusel být špatný nápad, ale ne, je to amatér. Je to amatér. Nic, avknem to, ne, avknem to asi. Vypnem. Tak jako, žlutej, jo, žlutej už chodí, výborný. Jsem to tvoji taktiku na toho grunta. Ježíš, tak tam to tam připravil. A to musíš tenhle strom vypnout. Musíš ho to nechat oběhnout a běžet rychle, no. Prostě rychlá akce. Ty vole, cože? Tam před tvý damina byla? Cože? On to použil takhle do rohu, WTF. Off I go then. Alright. Pro tady jsou všichni vojsky už asi zavargené, že? Yes, my lord. Tak jdu kamkoliv, tak asi tam bude, asi tam bude to, že? Righto. Alright. Off I go then. Double kill. Vlastně, že? Ne, tohle nemá cenu, když se na to podívej. Ty vole, podívej ten turbo. Nemá žádný income, ty vole. Co? Co dělá? Mě nějaké zajímavé. Ježíš. Kdo mi poslal prachy? Proč mi poslal prachy? Jo, turbo? Ne, nikdo mi poslal prachy. Prdej. Já si svojnu vždycky uhlát. A to pošlou turbovi, vole, na to se. Jsem zvědavý, co udělá. To ustavuje tak debilně. Já se budu na něj koukat.
To je tak divně. Jo no. To on má dva vchody teďka, já tomu nerozumím. Já mu hodu trošku odlákat. To je debil. Nech zabij ho, kurva. Byl aspoň zabil. Kurva. Na co odlákávání. To je debil, on ani ho nefokusuje, ne, kretén. Double kill! Triple kill! Work. Ah, výborný! Super! Profi. A budu avkovat, já vždycky někomu pošlu prachy a budu avkovat. Ale zůstám, tady jsem chtěl. Když šlápnu Dominiku. Cože? Když šlápnu Dominiku. Osor, máme ne. Musíš dělat to tvoje taktiku s tím Gruntem. Ale takhle se dá dobře vykácet, báze jedna. Tak jak? Si koukni, kde jsem, si mě vidíš. No. Zajímavý vstup jsem vytvořil. Jo, no. A budu na vyhlídce. Budu vyhlížet, jestli někdo nejde. Ten tur bude hodně slabý, ale teda. On ho mohl úplně krásně zabít, ne? Kdyby ho aspoň zabil, ty vole. Ale on ani nefokusuje ho. Nic, ty vole. Ještě to postaví takhle retardovaně. Rychlýma gruntama už to nejde. Někdo se ti směje. Kráč, srál. Cože? Je srál, snody najednou. Ne. Kdybych mohl kdy najednou, tvára. No, to přesně dáme. A byl bych ten Grunče zrovna tam, kde jsme šli my? No, tak jako já jsem s tím počítal, ale já jsem ti nevěděl, jak ti ukázat, jako kam jsem chtěl jít. Jít jakoby rovně nahoru. Jsem měl jít jiné, já bych tam za tebou. To? Jsem měl jít, já bych šel za tebou. Tak. A jak už ten kdo prostě šel hnedka tam? Bylo strašná náhoda. To je normální. To já taky posílám, vždycky je lepší, když jeden člověk to posílá na ostrov. Tady vytvořím slepičí farmičku a budu tady stát. To mám tak 5 sekund. Nedám jim ani kousek, postavím si tady to. Jdou tavernu. Máš grunta asi. No, v pohodě. Jsem doufal, že si trošku zahraju a nevadí. Done. Job done. What is it? User joined your channel.
Marius. Nazdar. Čau. Dobrá slib, k mu nebudem dávat. To bylo přehnaný. Jak ono se to dělá? Mám zapomněl kurva. Já jsem pěto. No až to. Já to už taky lívnul, až máme cenu. To je nějaký moderní umění. Our allies' town is under siege. User joined your channel. Our forces are under attack. Víš, že oni už to mají taky celkem na praku asi. Tam fakt se to nehraje zrovna úplně skvěle, jak bych čekal. Možná je ty ostatní mu to kurvy. To ti hanci. Tak ten jeden tam naběh fakt blbě, on ho mohl úplně v klidu zabít těma věžema. No. Kdyby nebyl debil. Tahle báze, tohle by šla ne, na dvojbázi. Já jsem chtěl tuhle tu, kde jsem. Tu vedle, na levo. No, já jsem chtěl tu nalevo. No jo. Ne, já tady kácím, hejzla. Tohle si kde zbylého si chtěla? Tu vlevo. Protože tam se prokácet a hlavně, aby jeden se mohl... A to by nás odpadlo. Rozumíš, ten jeden tě může jakoby, jak to říct? A to by nás mohli bombardovat, to ne? Že? To by nás mohli bombardovat vrchu, ne? Nebo na vrch si chtěli... To by se tam taky museli dostat, tyhle, to by jim trvalo století. No kdyby tam někdo vykácel, tak tam jsou metka. No tak to tam nesmí nikdo vykácel, ne? Na začátek ti tam lidi takhle asi nepůjdou. No. Moc rychlý ty grinti. Tady zkratku. Líbnem ne. No se ještě zahrám. To tady si rád ještě. To tady udělat z prostý obrázky. A zatím jsem neměl možnost. Můžem no. Je tady zase nějaký buzerant. Ano. Tam? Ano. Je málo místa. User left your channel. Yes, my lord. All right. Righto. Hraješ na dřevorubce, jo? Já potřebuji prostor na svoje kresby. Ano. Umělecké dílo. To sem se mi to moc nevejde. Off I go then.
Ale už ti našli, jo. Tom. Má místa na to. To je ten turbo, vole, ten vždycky postaví takovou retardovanou bázi, vole. Jo, no. On to staví ještě z kopce. Yes, my lord. Righto. Job's done. Go, then. Job's done. Jo, kolik jich tady je, oni tam byli dva. Hele, on taky vybou. Ono je to taky zabí. Kdo to bez stojí, jo. Teď normálně vybou. Tam barikádou. Za barikádou celý ostrov. Mám brachy. Mám nějak kresby. Yes, my lord. Righto. Off I go then. All right. Job's done. Job's done. More gold is required. Off I go then. Craft him. Craft him, craft him, so. Off I go then. Job's done. Job's done. Kole, já se potřebuji dostat někam, kde je místo, kde můžu psát. No. Dal bych prachy, abych měl to rychlý kácení. Já taky ne. To by mohlo být dost prostoru. Sedím, že mi na mě ještě nepřišli. Běží za mnou grunt. Uzeram to. Mně to možná vejde. Red? Ne. Job's done. To ještě dobré. Na mistrovské dívo. To nestihnu napsat, on někdo přiběhne. No mám prachy. Nevyjde mi to na poslední písmenko. Něco pošlo. Ne, pohodě. Dobrý, já jsem dostal za inkam. Dobře. Musím, že jsem stejně nevyjde. To budu muset napsat na všechno. No a co chce? Jsi ještě prachy? Ne, v pohodě. To bude. Zajímavý. I cannot summon you. Won't work. All right. Off I go then. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Yes, my lord. Job's done. Off I go then. Job's done.
Yes, my lord. Job done. Right. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Job's done. Off I go, Job's then. Job's done. Job's done. All right. Yes, my lord. Our town is under siege. Tam jenom vybuchla i přes rocha. Yes, my lord. Righto. Dáme 38. Jsem neviděl, že jsem něco napsal. Akorát mi tam nevyšly písmenka. To je otazník, jo? Co? Vlastně. To znamená? Když se to sem vejde. Napíšu semka. To znamená? Bude víc, tady bude víc místa. To znamená? Uvidíš, až to bude hotový úplně komplet. Já bych to rychlo kácení. Tady bych si udělal místa hromadu na psaní. No to jsi mi toho poslal teda, vole. Já mám nic. Já potřebuji aspoň tak 500 padel, vole. Tak budem kácet poctivou ruční práci. Off I go then. Yes, my lord. All right. Yes, my lord. Dobře, tak já si nebudu nechávat zabíjet a budu ti poslat 120. Nápad. Ano. To chci napsat tak, aby to bylo vidět z dálky. Hej, jsou. Yes, my lord. A už nemusíš, nebude stačit. Yeah. Ještě jednou se nech zabít, abych měl nastavení. Yes, my lord. Najed někoho. Off I go then. All right. Off I go then. Yes, my lord. Righto. Off I go then. Yes, my lord. Tady je finášky. Alright. User joined your channel. Dobrý večer, gospod. Zdar. No. Máme dostatečně velký papír. Tak co tam napíšeme? Zahrajete. Farmery. Já si jdu kreslit. To tak ať moc prohráváte? No, to už bylo od začátku jasný. Jediný, komu jsme posílali prachy, tak je tu Lanka. Mirko, to glitchování je taková úžasná věc. No. Beren nám ukázal jen dvě místa a na těch dvou místech vole se base udělat nemá, ale já jsem musel pro další místa. A tam se ta base dá udělat. Jo. Teda na některých verzích jenom. A taky pokud vidíme, ti nejsou čuráci. Že pokud je to rozkopají vole, tak to nemá cenu tam glitchovat, když tam můžeš dojít pěšit. Já mám to moc velký. Co mi sem nevejde. Vyjena. Dancing through the dark. Wish you between my arms. Co kdybychom to udělali tak, že... Ty se budeš nechávat zabíjet a posílat mi prachy a já si rychle postavím bejsku. A já jsem zbytečný. Jo. Já okay, s tou bejskou, co jsem vymyslel, tak já jsem tam vymyslel komu předtím další bázi. Ze kterých se dá glitchnout ven, ne to a, takže já to, se tam vždycky chodím usídlit, udělám si farmy, udělám si income, pak se glitchnu ven, aniž bych udělal další cestu, vole, který by si všimli hned. A glitchnu se do té další. To víc prostoru.
jste tu zatím poslali další farmář? O? Ten in vision in YouTube, nebo co? Outlook? O? A proč jste tím myslel? In YouTube asi. A co znamená PLA SND in vision? Asi abys to dal na YouTube ty, nebo možná ten, možná Fox, on má taky snad kanál. Ale jemu tam chodí tak 5 lidí. A jo. Ten den. Ježiš, fuck you, nebo co? No, co mi to vejde. Poučko jsem udělal moc velký asi. Mohlo být menší. Chce, aby to bylo úhledný. Ty to furt třikrát představuješ. Co? Ty to furt představuješ. Jo no, ty vole, to je umělecký dílo, to není jen tak. Potřebuješ místo. What? Yes, my lord. Alright. Righto. Tak explorujte, mám mě. Off I go then. Righto. Off I go then. Alright. Off I go then. Our forces are under attack. No one else available. Yes, my lord. Off I go then. Tak pak ještě našetři na golama, aby se na to mohli podívat, až se jim to rozsvítí. Si to print screen a pak ti to dám pod video tohle. OK. Já ti si to půjdu poslám. To je ještě štědrý. Škrt, ty vole. Proč mi to ničí dá? Mě nelíbí, že jsi tam napsal tohleto. Máš štěstí a dostat zrovna... Ne, on to zaskres! Ne, u ní, ne! User joined your channel. Ne, ne! Lejde? No. Měláš být už na odchodu? Kolik je? Půl šestý? No. A vychází akorát, mám 6 minut. A jdu pokračovat zase v uměleckém dílu. To zase dojde trhat? A já píšu. Píš. Miny už neexplodují nějakou dobu. Přes ně chodíme nic.
Jo, jsem getory. To budu mít dopsaný, tak mi to print screeni. To dám jako tapetu na mobil. Kongu. Jásku. Soudku. Poptaj. Na něco reaguje. Ne, ahoj. Jako vole, slyšel jsem tě dostkrát, ale já chci vidět, že... Ahoj. Jo, no. Dostal dnes skutečnou chuť si zahrát jinou mapu. Farmery. Ne. Sakra, a tam... ale byl jsem tak blízko. A není to strategie, Blade? To fakt už nechápu v tom případě, co by to mohlo být. Jej, hra, kterou jsem miloval, když jsem byl mladší. Baldur's Gate. Ve Warcraftech. Baldur's Gate. Ve Warcraftech. Normálka. Říkám, že to není strategie. Normálka není strategie. Ne, normálka není strategie, správně Miko, je to tříčka. To je všechno strategie. Metro! Pílečku. Ne, říkám. Stalker. Ve Warcraftech. Mapa. Warcrafty má nějakou střílečku. Ježišmarja, já jsem říkal Mikovi, že normálka je FPS střílečka. Ve Warcraftech jsou střílečky, měl pohledu, ale... Ne, já to narážím... Proč ne, když já jsem si ve Warcraftech udělal malování? No. Ne, to je... To narážím Aren Streamím, že... nějací kidosové nám tvrdili, že Warcrafty nejsou strategie. A my jsme začali vtipkovat o tom, že to je FPS střílečka. No. Ne, já jsem se tady Jako já říkám, Miko, celý Warcraft jsou strategie, to. A vy tomu říkáte strategie těm mapám, tak já jim říkám taky, ale... Vydrž, Miko? Tak, teď mi to print screeni, takhle. Jo. Tak si dám větší kameru. No. No. Okay. No. To no. To print screen ten. Více úhlu. Lel. To je nice, no. Tak Mikor, kdybych ti někdo se ptal, jaký druh hry je Warcraft 3, originálně, tak co by si řekl? Strategie. No. Někteří nám říkali, že to není strategie. Tak jsme prostě začali vtipkovat, že to je FPS střílečka. No. Na to narážel. A ještě tak ta mapa, vím, že někdo z vás hrát nebude, možná jenom Song. Jaká? Naruto Battle Royale. Ježiš, ne. Ne? No, není to, nesouvisí to s tím, že já končím s anime, to je jedna věc. Ani s tím, že končím s rama, co to je, ale i když to je, jsem byl No Lifer stejně, Naruto bych ne. Počkej, řekneš to znovu, já jsem nějak... Naruto nemám rád. Co dělá ten turbo, vole, to je blázen. Co se tím má hrama a podobně. No. To je snad první lepší báze, co postavil ten turbo. Proč nepostavit i VŽ i ta? Máš holku nebo co? Je to lantov. Já no. A prostě myslím, že ty farmy nepodne tam ten level volem. Tungu, máš holku? Ne. Jdeš na střední? To jo, ale to jsem byl předtím. Tak v tom případě to nechápu. A stejně to fákám. Ne, Jmenuj. Hele, řeknu ti, jak funguje střední, jo. V prváku to nefláká 10 lidí ze třídy. Ve čtvrtáku ty je moc. Hele, to jsou výtěžný stejně jak svolené moje omluvenky. Hele, byl jsem, pane učitel, byl jsem u doktora přesně 15 minut po zvonění a... Vůbec jsem nevzal. Ta symetrie, vidíš tu dokonalost, tu symetrii, Miko? Jo. Vyhrajete dílo. Vyhrajete legiony. Ne, hraj farmáře. Ne, no. Hrajem farmáře, já jsem to jen napsal fuck you. Ne, jako, kamoš to? Jako z věží nebo co? Ne, přes barikády. Ty vole, věže, kde bych na to vzal prachy, vole, já nemám ani farmy. Kamošem, nabaluje jedna holka.
A ona má nejlepší kamarádku, která za ní... Ale Miko, píše ti tam něco, plus send me YouTube. Já mu nerozumím, co to znamená. Songu, tvoje práce bude zabavit tu holku zatím, co tě nebude nabalovat ta druhá. No, why not? Kupuju mi hodně jídla, platí mi jízdenky. Předtím tam psal Mika PLA SND IN VISE ON IN A UTUBE. Teď píše SEND IN ITUMNE. Jo, protože nabaluje mýho kámoše a chce na ní rady. To? Protože toho kámoše nabaluje ještě jedna holka, jenže ten debil je prostě na všechny holky v jeho okolí moc hodnej, vole. Tak si všichni holky myslí, že mají u něj šance. Jo, a je to podle mě kripl, ale to podle nich asi ne. To znamená. Počkej, kolik je těm holkám? Stejně jak jemu, neboj, nejsou to malý kundy. Ne, prostě kolik? 15. No vlastně 16 už. Neboj, nejsou to malý kundy. Je to smutné. Je 15, 16, neboj, nejsou to malý kundy. Ještě musíš dostat, co bude. Je to Tong? Je to ale ještě vyrůst hlavně. Kupují mi jídlo, zítra budu mít dort třeba. Ne, ale ty říkáš o 15 letých holkách, že to nejsou malý kundy. Já beru malý kundy, to je ta 15. No, Archo. No. Budu upřímný, zažil jsem takový, který už jako bych řekl, že na 15 let už jako mohli... Jiný ženský v 50 letech mají vysloužit, no tak to stihli asi tak nějaký ty 15 lety, jo, takhle. Aha, už jenom slyším. To jsem právě ti myslel. Tak. Lejde, já jsem to, co říkal... Jo, takže to by vadilo ten pojem malý, prostě malý není. No, jdeme hrát farmáře, prosím, já chci hrát protože... Archa preferuje, že v 15 už je to opotřebovaný. Ano. Jo, bere ne. To je ne.